Ahoj, vítám vás u videa, ve kterém se pořádně podíváme na krychly. Řekneme si, co to je, jaké má vlastnosti a seznámíme se s výpočtem objemu a povrchu. S krychlí se můžete v běžném životě setkat na mnoha místech. Pojďme si nejprve říci, co to krychle vlastně je. Krychle, někdy také hexaedr nebo pravidelný šestistěn, je trojrozměrné těleso, jehož stěny tvoří šest stejných čtverců. Na obrázku máme vyznačenou krychli ve volném rovnoběžném promítání. Já doporučuji vzít si nějakou kostku do ruky a budeme ji tak nějak spolu zkoumat. Hrany, které tu máme vyznačeny nepřerušovaně, jsou ty, které vidíme, a ty, které jsou přerušované, tak jsou samozřejmě ty, které nevidíme. Vrcholy krychle označujeme písmeny latinské abecedy, s tím, že začínáme spodním čtvercem a potom pokračujeme tím horním. Dodržujeme značení, které u čtverce známe. Spodní čtverec nazýváme dolní podstavou. Horní čtverec potom nazýváme horní podstavou. Čtverec ABFE nazýváme přední stěnou. Čtverec DCGH potom zadní stěnou. No a už nám to zbývají pouze dva, a to čtverec ADHE, což a čtverec BCFG, což jsou boční stěny. Úsečka AB je hrana. Jo, a všechny úsečky, vlastně, které tady takhle máme, tak ty nazýváme hrany. Řekneme si ještě dva pojmy. Prvním z nich je stěnová uhlopříčka. Uhlopříčky známe už třeba ze čtverce a vlastně krychle je složena ze čtverců, takže si vybereme nějakou stěnovou, vyznačíme si ji. Já se podívám třeba do boční stěny BCFG a vyznačíme si stěnovou uhlopříčku BG. Takže to, co jsem tady teďka vyznačil, je stěnová uhlopříčka. A ještě vlastně existuje jedna uhlopříčka u těles a tím je tělesová uhlopříčka. Takže my si teďka vyznačíme tělesovou uhlopříčku. Tak. Třeba HB. Jo? Takže aby to byla tělesová uhlopříčka, musí nám mít tak nějak skrze těleso od jednoho vrcholu k druhému. No a uděláme si takové zkoumání, bádání. Já budu pokládat nějaké otázky, bude fajn si videjko stopnout po každé otázce, zkusit si ji zodpovědět nebo třeba spočítat a potom si videjko zase pustit. Pojďme na to. První otázka zní. Kolik vrcholů má krychle? Správná odpověď je 8. Kolik hran má krychle? Správná odpověď je 12. Kolik stěn má krychle? Správná odpověď je 6. Pojďme si zrekapitulovat naše otázky. Krychle má teda 8 vrcholů, má 12 hran a 6 stěn. To by nám tak nějakému jinému seznámení mohlo stačit a pojďme se vrhnout na objem a povrch. Začneme povrchem. Takže si řekneme, co je to povrch krychle. Povrch si můžeme představit jako obsah papíru, který potřebujeme k polepení krychle. Samozřejmě z vnější části. Povrch se značí velkým S. A jak to spočítáme? Vzhledem k tomu, že se krychle skládá ze šesti čtverců, pak bychom to mohli také udělat tak, že si vezmeme obsah jednoho čtverce a vynásobíme ho šesti. Jinými slovy, sečteme obsahy všech čtverců. Jak se spočítá obsah čtverce? Jako strana krát strana. Víme, že čtverec má pouze jednu stranu, takže můžeme psát A krát A.
Kdo už zná mocniny, tak může použít zkrácený zápis a může psát A na druhou. A jelikož máme těch čtverců 6, tak vlastně to celé musíme ponásobit 6. Takže povrch krychle se spočítá jako 6x A krát A, nebo zkráceně 6A na druhou. Takže toto je vzoreček, který budeme potřebovat. Samozřejmě, že není náročný a je dobré matematiku se učit od začátku tak, abychom nemuseli v hlavě nosit spoustu vzorečků, ale spíš vědět, jak se k těm vzorečkům dostat. Pojďme si zkusit nějaký jednoduchý příklad. Takže za prvé vypočtěte povrch krychle o délce hrany za A si dáme 3 cm a za B si dáme třeba 4,5 cm. Tak, pojďme si ukázat jak na to, takže my víme, že délka té hrany jsou 3 cm, takže si přepíšeme vzoreček a budeme mít 6x A krát A. A vlastně místo toho Ačka si napíšeme tu hodnotu, kterou máme. Jo, to znamená, ty 3 cm my si napíšeme místo všech Aček, které tam máme, tedy budeme mít 6x 3 x 3. No a to není nic těžkého, to jsme schopni snadno spočítat, protože 3x 3 je 9 a 6x 9 je 54. Nesmíme zapomenout na jednotky, protože a počítáme v centimetrech, takže budeme mít centimetrů čtverečních. No a máme první příklad hotový. Za B víme, že délka strany jsou teda ohrany, je 4,5 cm, vzoreček je stejný, takže budeme mít S se rovná 6x A krát A. Dosadíme si, takže budeme mít 6x 4,5x 4,5. Buď můžeme teda použít kalkulačku, nebo si spočítáme pod sebe, a nebo v nějakém z našich videí se jistě objeví, jak počítat z hlavy jednoduše čísla, která mají na místě buď jednotek, nebo končí na číslo 5. Takže kdo si tak spočítá, tak bude vědět, že budeme teda násobit 6x20,25. No a teď už si jenom roznásobíme těch 6x20,25. Což je 121,5 desetin centimetrů čtverečních. Takže vypočítat povrch krychle není nic složitého, stačí si vzít vzoreček, správně do něj dosadit a potom teda jenom dobře spočítat. Pojďme se ještě podívat na objem krychle. Objem krychle nebo objem obecně se značí velkým písmenem V a objem si můžeme představit jako například množství vody, které musíme nalít do té naší krychle až po kraj. Takže to vlastně ten prostor uvnitř té krychle. A ten se spočítá jako A krát A krát A. A kdo zná mocniny, tak může psát rovnou, že to je vlastně A na třetí. Takže druhý důležitý vzoreček, který je potřeba znát k těm výpočtům. No a budeme se rovnou něco spočítat. Takže druhý příklad. Vypočtěte objem krychle o délce hrany. A za A budeme mít A bude rovno 5 decimetrům. A za B bude A rovno žádná celá 4 třeba centimetry.
Tak, nejprve si vyřešíme za A, takže budeme mít, že V se rovná A krát A krát A. A zase si vezmeme tu číselnou hodnotu, kterou tady máme, a dosadíme si ji do našeho vzorečku. Takže budeme psát, že V se rovná 5 krát 5 krát 5. A tohle, když si vlastně ponásobíme, ať už pod sebe nebo na kalkulačce, tak nám vyjde, že V je 125 decimetrů. Tam musíme si dát pozor, teďka počítáme objem a tam vlastně jsou krychlové, takže na třetí. Jo, takže 125 decimetrů krychlových. No a pojďme dořešit ještě, nebo si spočítat Bčko, kde teda máme délku žádná celá 4 desetiny centimetru. Takže zase si napíšeme vzoreček pro výpočet objemu, takže budeme mít, že V se rovná A krát A krát A. Dosadíme si, takže budeme mít žádná celá 4 krát žádná celá 4 krát žádná celá 4. No a výpočtem, který vlastně nechávám čistě na vás, jestli pod sebou zase nebo pomocí kalkulačky, nám vyjde, že objem je žádná celá 64 tisícin centimetrů krychlových. Tak, a to by bylo k tomu výpočtu objemu krychle vše. Takže máme vlastně dva vzorečky. První z nich je teda pro povrch krychle S se rovná 6 krát A na druhou. Druhý je teda V se rovná A na třetí. A to nám pro ty základní výpočty bude stačit. To by bylo pro dnešek vše. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, budeme rádi za like, koment, subscribe nebo třeba i nějaké sdílení. Kdo by chtěl, může podpořit naši YouTube tvorbu. Více informací naleznete na našich webových stránkách nebo přímo v popisku tohohle videa. A já se na vás budu těšit u dalších těles. Mějte se hezky.